Vážení posluchači, mým dnešním hostem je Ariana. Ariano, ahoj. Ahoj. Ariana prošla několika vztahy, z nichž některé byly velmi náročné a ten předposlední ji nasměroval do Peru, kde opakovaně podstoupila rituály u několika šamanů a to jí dovedlo k hlubšímu poznání sebe sama a hlavně k poznatku, že to nejdůležitější, co můžeme mít, je naše svoboda a autenticita. Ariano, tak začněme těmi vztahy. Ty pro tebe byly zásadní v čem? No, tak vztahová témata pro mě byla naprosto zásadní, protože vlastně k té proměně a takového toho pochopení mého života došlo právě díky těm vztahům. A byla to pro mě teda škola, někdy velká škola učení se a občas dramata. Bylo to emočně náročný, ale díky tomu mám vlastně dneska ten nadhled a ono to není pro mnoho lidí úplně automaticky, protože když v nějaké situaci jste, tak se v podstatě točíte v kruhu těch událostí a je potřeba si od toho poodstoupit a pochopit, proč se to děje, co bylo nějakým spouštěčem, co se máte naučit a především co změnit. Co změnit je vlastně to zásadní, jo? A co změnit ve svém jednání, abyste mohli tento kruh opustit a vymotat se z něj a začít kormidlovat tu svoji loď nějakým novým a jiným směrem a stát se tím vlastním jako lodivodem. Jo. Ono to bylo někdy náročné změnit chování, jo, změnit ten svůj vlastní přístup a vystoupit z těch komfortních zón, jak v mysli, tak z toho reálného prostředí, ve kterém žijete, ten příběh, ale když ten nadhled nějakým způsobem se vám podaří vlastně získat a máte nějaké odhodlání, tak se to prostě změnit dá. Myslíš, že jsi byla prostě jen smolář a neměla na muže štěstí, nebo jsi ten typ ženy, který podvědomě přitahuje problémové muže? No, já to takto asi nevnímám, nebo neřekla bych, nekonstatovala bych to takto. Spíše ty události a příběhy života, na kterých rostu, na kterých zraju. Jo, první manželství trvalo 12 let, v 19 letech jsem měla první dítě a ta zodpovědnost samozřejmě byla veliká, takže jsem v určitých směrech musela rychle dozrát. No, ale partner byl tehdy taky mladý kluk, užíval si, byl to gambler, měl jiné ženy. A byli jsme prostě hodně mladí a dítě přišlo brzy. On ode mě odešel, zamiloval se do jedné z milenek a tehdy mě to teda hodně ranilo, ale přála jsem, ať je šťastný, tak jsem se s tím snažila nějak takhle jako smířit. On přerušil kontakt se mnou, s dcerou v podstatě úplně a s odstupem toho času beru náš rozvod tak, že jsme byli oba velmi mladí a mnoho situací jsme neuměli řešit tak nějak dospěle a zrale. No a já jsem přehodnotila díky tomu spoustu věcí a pohled na partnerství právě díky této ztrátě a bolesti, která přišla, mě donutila určitý věci přehodnotit a hodně mě to posunulo dál. Takže toto manželství tedy nevyšlo a byl vůbec nějaký další vztah? Měla si vůbec sílu, chuť jít do dalšího vztahu? No, to nějakým způsobem zázračným mám téměř vždy, ale následně našla jsem si muže, který byl takový opak toho manžela, byl naopak jako domácký, spíš usedlý, vesnický typ a byl zodpovědný po stránce pracovní, ale byl velmi introvertní a doma rád popíjel a jeho kontakt s alkoholem způsoboval prohlubování jeho depresí, melancholických nálad a smutku a navíc teda nepřijímal mou dceru, spíše na ní žádil, v podstatě neuměl projevovat radost ze života a byl takový strnulý, takový mladý věkem, ale jak jsem říkala, starý v duši. Odešel od maminky, když mu bylo 27 let a tutéž roli v podstatě požadoval po mně a já jsem byla jeho první partnerka, takže o zralém partnerství se asi v tomhle případě taky nedalo hovořit. Takže druhý takový vztah byl, řekněme, s alkoholikem. No. Kam tě to posunulo dál? Vztah s alkoholikem? No, tak přišla tam taková fáze určitě, když jsem se přestala taky radovat ze života a já jsem k tomu přistupovala, takže jsem nechtěla ranit jeho city, asi jsem z toho
prvního manželství asi nechtěla v podstatě, aby procházel tou stejnou situací. Nechtěla jsem ho opustit, byli jsme propojeni také pracovně, ale můj život takhle ztrácel směr a náboj. A časem jsem se v noci budila ze spaní a měla jsem bolesti na hrudi, nemohla jsem se nadechnout. Takže jsem věděla, že musím něco udělat, že zase musím něco změnit. A tak jsem se rozhodla tedy konat, no a tak odešla jsem. A ten vztah trval 4 roky. Já jsem si uvědomila, že pokud budu brát ohled jenom na jeho city a ne na ty svoje, tak budu ničit sebe samu. No a nebylo kam se s ním posouvat a život tak postrádal ten život. Tak podařilo se ti tedy po druhém nevydařeném vztahu najít nějakého muže, se kterým bys souzněla? Já bych to úplně tak nedefinovala, tedy ne toho času, dnes bych to vnímala už jinak se současným partnerem, ale o tom ještě se zmíním, ale já jsem v podstatě do každého vztahu vstoupila s nějakým odhodláním a dokonce jsem se ještě teda vdala po druhé. No a ten vztah mě potom v průběhu času nasměroval do Peru. Pojďme si říct, jak tě ten poslední vztah, tedy to druhé manželství, nasměrovalo do Peru. No, poslední to není, ale bylo to druhé manželství. Tak manželství bylo pro mě relativně a navenek poklidné, ale po 7 letech nebyl nějaký společný cíl. Manžel, tehdy teda přítel, protože jsme se brali až po 7 letech vztahu, nějak zatoužil po dítěti, po těch zhruba 7 letech a původně jsme se jako tak nějak dohodli jinak, nebo jo, mělo to být, nechci říct, mělo to být jinak, ale nějak jsme v téhle rovině neuvažovali. No já jsem hodně váhala, protože jsem měla už dceru v dospělém věku a bála jsem se, že ztratím tu svobodu. No. Nakonec jsem se rozhodla pro dítě, věřila jsem, že je možné si tu svobodu uchovat a svůj život ženy i partnerky, i matky v jednom a žít svou svobodu a radost a určitou nezávislost. Na období mateřství první 4 roky ale sebou přineslo hodně výzev a v podstatě 24/7 jsem byla připoutaná k dítěti a brala jsem to hodně vážně. Měli jsme i takový náročný porod, a syn byl pořádku, ale celé těhotenství probíhalo ve strachu, protože předtím jsem ještě potratila trojčata. Já jsem si nadlouho kojila, byla jsem taková biomáma se vším všudy, no ale díky naší vzájemné připoutanosti jsem neměla praktický prostor k odpočinku a syn navíc trpěl náročnějšími výlevy vzteku, ataků a to se stupňovalo. A mývala taky neutišitelný pláč. Já jsem se s tím snažila nějak pracovat, ale ty moje metody, jak s tím naložit, nebyly tak efektivní, jak bych si přála. A navštěvovali jsme i terapeuty a já jsem se snažila zase pochopit, co mi ten život v tomhle směru dává za lekci. A pak se stala taková situace, že mě zdravotně semlela borelióza a nezbyla jiná možnost, než se začít zase věnovat sobě. No, synovi bylo tehdy 2,5 roku, já jsem byla ve stavu, kdy buď začnu se sebou něco dělat, začnu se o sebe zajímat, pečovat, nebo mě to vše pěkně bude válcovat, a protože jsem prakticky nebyla v té době schopná ujít pár kroků bez bolesti a totální vyčerpanosti. A má síla se ztrácela, nebylo snadné ji znovu obnovit a bylo potřeba se fakt jako zotavit, najít ten klid, zaměřit se více na sebe, věnovat tu pozornost sobě. No tak přišli do života zase zpátky téma šamanských meditací, kterým jsem se věnovala trošku už dřív, před tou mateřskou dovolenou a věnovala jsem se jako různým tématikám, navštěvovala jsem různé ženské kurzy a ten vnitřní seberozvoj mě určitě jako zajímal. V podstatě to šlo ruku v ruce s tím, abych pochopila ten život, i ty vztahy, jak se vyvíjely, tak jsem inklinovala tady k tomu nějakému seberozvoji, k tomu hlubšímu pochopení toho, co v tom životě je potřeba udělat jinak. Jo. Navštěvovala jsem kurzy, setkávala se hlavně teda s ženama.
No a k tomu jsem studovala v té době, kdy jsem byla zdravotně semletá, právě i alternativní medicínu a snažila jsem se najít nějaký způsoby, jak najít zase cestu ven z té patálie, obnovit svoje zdroje, tu vnitřní sílu a fyzické zdraví a věděla jsem, že to je boj na delší trať a byl to boj na delší trať, ale ta diagnóza, která visela ve vzduchu, ta chronická borelióza, mě vedla zase zpátky k sobě. No a to téma šamanských meditací, to je určitě pro mě hluboký téma, životní téma a rozhodně to považuji za takový start mé životní proměny. Ráda bych tomu řekla, že z mého pohledu ta tématika je hodně zajímavá v tom, že ten správný šaman a průvodce, učitel, ať tomu jakkoliv říkáme, tak on vám neříká, co máte dělat, ale máte si sami najít ten svůj směr a cestu skrze to sebepropojení. Jo, takže tam to pro mě bylo fakt jako důležitý a vnímala jsem to v tom spojení s tou šamanskou tematikou a moc se mi to na tom líbilo a opravdu to je ta vnitřní práce, že vás nikdo nějakým způsobem jako se nesnaží určovat, jak nejlíp ty situace řešit, jak nejlíp obnovit tu fyzickou sílu nebo to své zdraví, ale máte si na to nějakým způsobem přijít sami. No. A ty šamanské meditace probíhaly tedy až po první návštěvě Peru, nebo ne, už se nějak na to připravovala? Když právě v tom období, tady v tomto období, kdy zase přišla nějaká taková ta jako vlastně fyzická i ta psychická krize, protože mě to lámalo jak fyzicky, tak psychicky, co se jakoby odehrávalo. Asi měl v té době, řekněme, 4 roky, kdy přišel takový silný impuls vyjet do Peru, jo, k šamanům a hledat pravdu. Jakou pravdu? O čem? No, o manželství a pravdu o mně a o mém synovi, o dítěti a hlavně taky o smyslu mého života. A ono totiž, co se týče toho syna, dnes je to 9letý kluk a my se bavíme hodně do hloubky o životě, o jeho síle, o jeho smyslu, o smrti, o všem. On se sám dost jakoby ptá. Je to pěkný s ním takhle i jako pracovat, ale tehdy skrze ty náročné stavy a ty zdravotní problémy jsem pochopila, že si musím nastavit hranice. To byla jako silný téma těch hranic vůči němu a té autority, být autoritou, ale jako sobě i jemu, protože najít ten respekt, protože pokud nebudu respektovat sebe a své hranice, tak jak to může dělat mé dítě? Co vidí, to vidí a to obětování se, který jsem tehdy v podstatě nějakým způsobem žila, tak a takový ten druh lásky, která se obětovává, není cestou. No asi mi to dával a ta životní situace, v jaké jsem byla, mi to dávala v podstatě náležitě najevo. Takže já jsem opravdu potřebovala klid, odpočinek a proto jsem se vrátila k těm meditacím a začala jsem se napojovat víc na své nitro. No a pak, jak už jsem zmínila, v těch 4 letech já jsem nastoupila tehdy po mateřské do práce a začala jsem šetřit na první cestu do Peru. A cítila jsem fakt jako vnitřní niternou potřebu a až takovou, nechci říct nutnost, ale byla to fakt ta niterná potřeba odjet a zjistit, jestli vztah mé manželství má ještě cenu a hodnotu, pro kterou bych tam mohla zůstat. Ono se toho odehrálo spousta. Měla jsem vnitřní nedostatek z vnímání toho, že pro manžela jako plnohodnotná partnerka neexistuju. Jak to myslíš? Že jsi tě nevšímal? No, já jsem měla v té době pocit, že jsem takový inventář domácnosti a ne partnerka. V podstatě jsem se nemohla nějakým způsobem podílet na rozhodování o společných věcech, takových, které mi přišly přirozený, aby o tom rozhodovali oba partneři v nějaké opravdu míře, která je vhodná. A měli jsme dítě, ano, jsem matka, ano, manželka, ale partnerka ne ve smyslu skutečné intimity a té otevřenosti. A nefigurovala jsem tam jako žena, byla jsem spíše spolubydlící. No a toto si teda nevšimla na partnerovi předtím, než jste měli dítě? On se tak předtím neprojevoval?
Já si myslím, že se to vždycky nějak jako vyvíjí v průběhu toho času. My jsme spolu byli 12 let a v tom se hodně proměnilo a to taky tím, že jsem nějakým způsobem zvedala já svou vlastní hodnotu, vnímala jsem svoje potřeby a svůj svět a proměňovala ho a proměňovalo se i to vidění našeho vztahu a té mé role v něm, jakou bych chtěla mít. No, navíc před manželstvím zažila jsem partnerství, než jsem potkala vlastně toho druhého manžela, kde jsem prošla opravdu jako takovou náročnou situací, manipulací a násilím. A ten vztah s manželem potom, když jsme se jako potkali, byl pro mě v určitých ohledech opravdu klidný a po takové zkušenosti příjemný a stabilní, takže jsem to brala jako přínosné do toho života. Ono vždycky totiž záleží na tom, co v tu danou chvíli jako potřebujete, kam se ta vnitřní pozornost dívá, čeho si na partnerovi všímáte. Takže já jsem si prostě všímala určitých věcí, které jsem v té době potřebovala a chtěla. No a to se nějakým způsobem samozřejmě v tom manželovi projevovalo, takže bylo to tak, bylo to nějaký vývoj událostí a to, co se pak dělo i v tom manželství, zase bylo pro nějaký náš jako růst a vývoj a mělo to nějakou svoji fázi a nějaký konec. Ty jsi říkala, že před druhým manželstvím si zažila nějaký nepěkný vztah, tak můžu se zeptat, v čem to bylo nepěkné? No, to byl roční příběh mého života a byl to manipulativní partner a vztah se promítal do fyzického i toho psychického násilí. A jako, co třeba ti ten partner dělal? No, tak tam toho bylo víc. On mě například škrtil, rozbil se mnou dveře, vláčil mě po schodech, křičel, vyhrožoval a já jsem se bála jsem se, že mě zabije. A ono to hned nepoznáte, že je někdo má tyhle psychopatické rysy, nebo řekněme psychopat. On byl pracovně velmi schopný, byl inteligentní, uměl vše dobře plánovat a připravovat scénář. A i ten, jak vás ale manipulovat tam, kde chcete, abyste byla. A hlavně uměl mě teda docela fakt srazit dobře sebevědomí do bodu 0. Takže a tento muž navíc pracoval v sociální sféře, takže by mě nenapadlo, že budu čelit chování psychopata a manipulátora. On vás rozdrtí na cucky a cítíte se vina. Já jsem se cítila vina za všechno, co se děje. A on měl všechno nějak tak předem nalajnováno, v podstatě i já jsem měla všechno předem nalajnováno. A kdy a co můžete dělat, jo, a nesměla jsem vybočit do nějakého svého vlastního uvažování, nebo pak přišel nějaký trest v podobě psychické či fyzické újmy. Prostě nesmíte odmlouvat, jen poslouchat. A existovala jediná pravda a to byla ta jeho. A váš názor se prostě nepočítá. Nemáte na něj nárok. A pokud jsem se projevila v nesouhlasu, tak přišla na řadu sada výhrůžek, ponižování, zpochybňování a vy vlastně nevíte, čí jste a cítíte se provinile. Tam jako je to asi docela silný téma. A cítíte se provinile v podstatě za něho. Prostě to nesete za něho. No a pokud slovní výhrůžky nezaberou, no tak pak přijdou ty fyzické ataky a já samozřejmě jako žena se hůř bráníte a ten strach tu hraje roli. No ale ten se časem nějakým způsobem slábl, taky to mělo svoje důvody a proměňoval se. No a jednoho dne si nějak tak řeknete, že pomalu, ale jistě dost, že tak to dál nejde, že už nechcete, nemůžete, už prostě nemůžete a pochopíte, že tudy cesta nevede a že nikoho nezachráníte, protože v tom obrazu, který tam byl, se snažíte v podstatě zachraňovat jako jeho, jo? A je tam takovýto uvědomění, který tam přišlo hodně silně, že musím zachránit sebe.
A samozřejmě jsem měla určitou i taky zodpovědnost za ten svůj život, i finanční a všechno dokupy. A za to, abych opravdu zachránila nějakou svoji jak to zdraví fyzické, no, vůbec svou existenci, ten svůj život. Jo, to už tam šlo fakt jako do toho, že opravdu přemýšlíte nad vším. Takže ten strach nějakým způsobem nade mnou přestal mít tu moc a přestal mě definovat. Tak ty si líčila nějaké psychické a fyzické násilí. To já si vůbec neumím představit, protože mně se to nikdy jako nestalo. To prostě člověk nemůže zbalit tašku a utéct? No, to tak vypadá, že by to jako mělo být. Taky jsem si to v podstatě dřív myslela, že opravdu jsem si říkala, tyjo, když slyšíš nějaký takový příběh, proč ta žena proč to dělá, proč neodejde, jo? Přijde ti to jednoduchý, když to neprožiješ, opravdu to je, pokud to není prožitý, je to těžko pochopitelný, ale ono to není tak jednoduchý, protože já jsem chtěla odejít a to mnohokrát, jo? Určitě vnitřně tam ty pochody byly, ale na začátku mi ho bylo líto, no a pak, když se mnou psychicky manipuloval a vydíral mě, že když odejdu, tak si něco udělá, brečel. No a z toho se stala situace, že mě třeba vzbudil o půlnoci, jo, poslal mě vytírat chodbu, navařit jídlo, ve 3 hodiny mě vyhodil z domu na ulici. S tím, jako ve 3 hodiny ráno? Jo, s tím, že v zimě třeba, ať si vyzkouším, jaký to je, jo, protože jaký to je trpět, protože on ten svůj život bral jako to utrpení. No, chtěla bych to nějakým způsobem taky asi nesla s ním, jo, já se teďka tím, jako ono je to, jo, s odstupem toho času opravdu to jsou tak extrémní jako situace, ale vy v těch situacích se cítíte vlastně, že jako to vás jako tak vyhodí, to člověka tak vyhodí z něčeho známého, že tam je taková zvláštní dezorientace v té situaci a to je, ten extrém vás fakt jako dostane do toho stavu, kdy sám sebe dezorientujete a teď tam neustále někdo na vás vytváří nějaký... A nejste schopen tam jako fakt je to takový, že tam se je potřeba hodně jako zastavit, najít ten klid, jo, což myslím si, že pro spoustu žen to tam ani není moc, pokud jsou v tom pořád, kde ho najít, jo? Jak to udělat. Jo? Takže tam je to opravdu zvláštní se v tomhle najít, protože tam jako osobnost a jako vy se tam dokážete ztratit. Úplně se přestat nějakým způsobem se sebou identifikovat, jako kdybyste, to vypadá, že nemáte zdravý rozum, proč v tom jako jste, jo, ale ono vystoupit z toho, to není fakt jako úplně jednoduchý, dokážu ty ženy dneska pochopit. A já jsem se cítila ještě k tomu zodpovědná i za ten jeho stav, jo, že jako to nešlo hned od něho odejít, protože jsem se cítila zodpovědná i za něj a nechat ho v tom. Ne hned, ale taky jsem mu pomáhala zase nějakým způsobem i po té stránce pracovní, nebo snažila jsem se, aby v tom taky nebyl sám, takže tam bylo víc těch rovin, pro kterých jsem v tom jako zůstávala nějakou dobu, než tam přišel ten nějaký zlom. A jak se ti to teda nakonec podařilo? No, bylo to hodně o tom strachu. Jo. Tam to stěžejní téma je to, že jsem z něho přestala mít strach, jo, že tam fakt nastala nějaká ta zlomová situace. Ono to trvalo rok, ale dozrálo to. A já jsem si pak našla novou práci. Jo. Začala jsem uvažovat o tom, že si prostě musím najít novou práci. No a když se ty útoky z jeho strany opakovaly, tak já jsem cítila vnitřně, že už se ho nebojím. Jo. Tam to zabere, jo, protože on tím pádem věděl, že tu moc nade mnou ztratil, jo, a že nemá jak manipulovat, protože nebylo najednou s čím, když se přestáváte bát, jo, on ta slábne, ta jeho moc nad vámi, jo, tam je to podle mě jako naprosto zásadní v tomhle pochopení, který přišlo díky tomu, že toho fakt bylo hodně a pak je tam ten nějaký, to uvědomění si nějaké svojí vlastní ceny toho života a že je potřeba začít jako jednat a zároveň jste v bodě, kdy najednou jako kdyby vám té předchozí fázi neměl co vzít. Jo, srazil mě za tu dobu fakt jako na kolena. Ale já jsem mu to dovolila, jo, nějakým způsobem a chtěla jsem to ale změnit. Jo, a to se mohlo stát
Až tehdy, a stalo se to v podstatě tehdy, když jsem opouštila tu rovinu toho strachu a já jsem se mu podívala do očí a řekla mu, že se ho nebojím. Byl to okamžik, kdy mě zrovna škrtil a já si to pamatuju teda do dneška a že jsem tam cítila, že z něho nemám strach a připustila jsem možnost, že jeho reakce může být jakákoliv. Jo. Bylo tam připuštění, že reakce může být jakákoliv, ale tohle to se tam ve mně odehrálo a to bylo to vítězství. To bylo to vítězství v situaci, kdy řekla bych, že mnoho žen se trvá z té obavy, že jako musí a nevidí v té tmě východisko, neví kam jít dál, neví, co dělat, bojí se, že nenajde směr z té náročné situace, ale věřte, že najde, vždycky najde. A ten život vám jde nějak naproti. Jo? Potkáváte najednou vhodné lidi, nějakou pomoc, je nepotřeba se rozhodnout, že v tom sebetryznění nebudete pokračovat. A to je o vás, ne o nich. Vy jste zodpovědná za svůj život, za ty postoje, činy. A pokud to dovolíte tomu partnerovi a druhým, aby s vámi manipulovali a ovládali vás, je to o vás. Jo? Myslím si, že to v té chvíli nejde až tak v prvopočátku třeba si uvědomit, ale tam to převzetí té vlastní zodpovědnosti a to uvědomění je prostě důležitý i proto, abyste opustili i ten strach. Jo? Prostě není žádný viník ani oběť, jen vy. Ale když hledáte to řešení, tak ty pomocné ruce se najdou, já jsem je taky našla. Objevili se přátelé, nové možnosti, jak najít tu cestu ven, nová práce. Jde tam o vaši vlastní záchranu, i záchranu dětí, protože ty často bývají přítomný tomu zacházení a vnímají to a vidí to a cítí to a ponesou si to pak v životě dál, protože když sebe osvobodíte z těchto situací, tak jim dáváte možnost žít jiné vztahy a neopakovat ty vzorce. A myslím si, že je důležité si to uvědomit, protože jim takhle změníte vidění toho světa. Já bych si jenom vrátila, ty si říkala, že v momentě, kdy tě škrtil, tak jsi přestala mít strach a byla si připravená na všechno. Všechny možný scénáře. Jo. Byla si třeba připravená i na to, že by tě mohl uškrtit a že prostě umřeš? Jo. A v tu chvíli ti to bylo jedno, nebo byly to emoce apatie, nebo bylo to odevzdání se? Nebo... Jo. Tam si myslím, že to procházelo právě různýma rovinama v průběhu toho času, kdy já jsem opravdu chtěla potom ze začátku to, co jsem řekla, je tam nějaká ta lítost, chcete mu pomoct, máte pocit viny, zodpovědnosti. Pak, když vás to jako drtí a mele, tak jsem se dostávala do toho stavu toho odevzdání se, protože já jsem jako kdyby věděla, že on mě stíhal, on mě vlastně pronásledoval. Já když jsem chtěla odejít tak on si mě našel. A zase tam prostě bylo buď to ta lítost jeho, ten pláč, nebo nějaká to psychické vydírání, nebo potom to šlo do nějakého toho útoku. Takže vy se v tom fakt jako točíte a já jsem tam pak fakt cítila, že se tomu potřebuji nějakým způsobem odevzdat. Já jsem měla takový pocit jakési úplně takové prázdnoty v té situaci. Na jedné straně z začátku té bezvýchodnosti, která se pak ale proměňuje v to, že tam někde seberete prostě tu sílu a tu odvahu z toho vystoupit. A ano, byl to zvláštní moment, ale já jsem opravdu věděla, když jsem se na něho dívala, já jsem si říkala, tak mě zabij. Co jako, tak mě zabij. Jestli to chceš udělat, ale já už se tě nebudu bát, já už nebudu já prostě už nebudu ustupovat z toho. A v tom momentu on přestal, já si pamatuju ten okamžik, on se na mě podíval a myslím, že mi dokonce řekl, takovou tě neznám. A v tom momentu já jsem věděla, že toto skončilo. Zkrátka, když nebyla oběť, tak ho to přestalo bavit. Tak. Ale to musí jako fakt přijít, když se to říká, dá se určitě s tím nějak jako pracovat, ale ta škála, ten rok těch prožitků a tady toho všeho, o čem mluvím, to fakt musí jít do toho bodu, kdy to v sobě jako nějakým způsobem objevíte, ale předtím znamenalo, že vás to prostě vydrtí, roztrhá na kousky a nějakým způsobem pak nastane něco a já jsem fakt v té chvíli prostě necítila strach a bylo tam odevzdání i tomu, že se může stát jako cokoliv. A když jsi byla týraná, napadlo tě třeba svěřit se rodičům, zajít na policii?
Ne, já jsem to nechtěla, maminka to nevěděla, komu bych jako v té době. Jo. Měla jsem jednoho kamaráda, který jsme se dřív znali z práce a ten potom později už část toho příběhu znal. Mm-hmm. Ale maminka, já jsem to nějak nedokázala takhle jí říct a asi tam hraje roli nějaký takovej ten, že by vám nikdo asi nevěřil, protože on tak navenek prostě nevypadal. Mm-hmm. Jo? Navenek byste řekli, že to je prostě inteligentní člověk, který jako přesně ví, jak má mluvit, co dělat. Jo? Měl to ošetřený. Jo? I pro tu práci, co dělal, pro to všechno, co v tom životě, řekněme, měl a hrál, tak měl to ošetření tak, aby do toho jenom tak někdo jako neviděl. A ne, pak jsem to mamince jakoby řekla, když se mi podařilo z toho nějakým způsobem se takhle jako vysekat a vím, že mi říkala, to není možný a říkala, proč mi to jako neřekla, ale nemyslím si, že by mi to v té chvíli jaksi mohlo, jako kdyby fakt si člověk prostě musí pomoct sám a možná se spíš někdy otevřete těm lidem, co jsou vzdálenější od té rodiny, než úplně těm nejbližším. No. A může to být i proto, že třeba člověk prožívá stud? Určitě. Stydí se třeba sám za sebe, za to, že není schopen utéct, vymanit se, že se sebou nechá takto zametat. No jasně, co by ten rodič řekl, že jo, prostě tak jako jednak by se k tomu, tam s těmi rodiči je to celkově, že kolikrát jako se tam můžete bavit o svém životě nějak a ti rodiče to vnímají, jinak to je jedna věc, ale ano, je tam určitě i to, že v té chvíli, kdy sám jako člověk třeba si s tím nevěděl rady, tak a cítil tam jakoby ten nějaký ten stud, zároveň to, že i v té určité fázi toho partnera vlastně nechcete, aby ho takhle jako viděli, jo. Chcete ho ještě po nějaké té stránce jako chránit, dá se říct, jo. No je to, a myslím si, že troufám si říct, že spousta žen to takhle opravdu má, že když takhle ty vztahy žije a třeba i dlouhodobě, takže ještě když by jim někdo jako řekl, hele, jako to jako tady není něco v pořádku, takže budou mít ten ochranářský trošku půd vůči tomu partnerovi a budou se snažit jako kdyby oni chtěli, aby to bylo jinak a chtěli, aby se podařilo, aby to bylo jinak, ale neuvědomují si to, že to nemají jakoby v té moci za toho partnera, jo? Že to můžou oni jedině prostě k tomu začít mít ten jiný přístup a uvědomit, tam je to téma té sebehodnoty, je tam stěžení, protože jakmile tam začnete vnímat tu sebehodnotu, tu záchranu sebe, toho života, že máte před sebou věci, které chcete žít, jo? A jak je chcete žít, tak s tím začnete vlastně nějak jako pracovat a já si myslím, že to je to, že ta žena vlastně je degradována v té sebehodnotě. On ji ubere naprosto a ona to tam musí někde to tam musí sama v sobě najít a znovu vybudovat. A začít to budovat. Jo? A začít to budovat. A ten partner, jakmile tohle ucítí, tak opravdu se to může začít měnit, takže ona bude schopná z toho vystoupit. Jo? Ať už úplně, nebo nějakým způsobem s tím vztahem pracovat, pokud to je možný. Ale myslím si, že v těch extrémních situacích je stejně jediná možnost, jako opravdu z toho vystoupit, jít pryč, nebýt v tom, nezůstávat v těchto situacích. Jo? A když se ti podařilo odejít tady z tohoto vztahu a našla sama svou vnitřní sílu, ulevilo se ti? No, neskutečně. Já si pamatuju, že jsem fakt mohla najednou nadechnout, kdybych si najednou vážila toho svýho nádechu, výdechu úplně jinak a byl to přelom mýho života v mnoha věcech. Jo. Já jsem si našla teda novou práci a cítila jsem obrovský pocit svobody a té volnosti. A bylo to takový malý znovuzrození. Jo. A ta radost ze života, já jsem ji vnímala v každém svobodném dnu, kdy jsem se mohla rozhodovat sama za sebe o svém životě a radovala jsem se z každé drobnosti. No, moje dcera měla tehdy 11 a prožívala se mnou i tyhle ty věci. Jo. A taky se jí to dotklo a nějakým způsobem jsme fakt jako o tom mluvili a změnilo jí to nás obě. Byla třeba tvoje dcera, myslíš si, že byla tvoje dcera taktéž traumatizovaná jenom tím, že věděla,
co ti ten partner dělá, jak ti ubližuje třeba fyzicky. Viděla to třeba někdy, byla u toho přítomná, byla tím prostě nějak traumatizovaná? Ona nebyla samozřejmě svědkem všeho, ale byly situace, kdy jsme byli samozřejmě v kontaktu jako takhle všichni tři a on se prostě nechoval úplně slušně ani takhle, jo, vůči. Tam bylo takový to jednání, bylo znát, že prostě buď to bude takhle, nebo nijak. Jo? A určitě to vnímala, určitě se jí to dotýkalo, neviděla všechno, určitě ne, ale vnímala ty věci a když jsme se potom, protože už dcera už je velká, 29 let, a bavili jsme se o tom opravdu jako mnohokrát, tak i jí to nějakým způsobem určitě muselo se dotknout. To je vždycky tak. Právě proto někdy ty ženy jako chtějí chránit vlastně tu rodinu, třeba nefunkční v tomhletom směru a řeknou, že kvůli těm dětem. Jo, ale já dneska říkám, já to jako chápu, rozumím tomu, ale právě ty děti, jo, tohle to budou prostě, tohle to vidí, to si ponesou, jo, tohle to budou potom jako nějakým způsobem žít, takže čím dřív my nedovolíme, aby jsme v tom byli my sami a aby ty děti tomu prostředí přihlíželi anebo to vnímali, ať už chcou nebo nechcou, vnímají to děti naplno. Jo, takže jít z toho nemá smysl v tom zůstávat. Jít z toho pryč, když už tam není ten pud sebezáchovy té ženy, tak když se podívá potom jakoby na ty děti, jo, my jsme v tomhle nebyli, jako že jsme spolu nebyli v tom permanentním soužití, ale přesto říkám to přesto tam byly roviny, kdy jsme jako byli společně, takže ho znala taky, že jo, toho partnera dcera nějakým způsobem. Takže je to ano, můj postoj je nezůstávat v tom, pokud chceme vidět děti, tak právě kvůli tomu ne. Tak teď bych se tě teda zeptala, co ti všechny tvé vztahy vzaly? Co mi vzali? Tak především asi spoustu iluzí. Ale já to nevnímám a nedívám se na to jako na něco, co by se nemělo stát nebo mi vzalo. Ztratila jsem v nich často svou sílu, to ano, ale myslím si, že jenom proto, abych si uvědomila, že ji prostě mám, že si ji mohu vzít zpátky. No a proměnit ji právě v takový ten jako nástroj, kterým můžu kormidlovat tu loď svého vlastního života a řídit si svou vlastní cestu. A ne tak, abych byla jako někým určována, definována, ale naučit se žít sebe samu a takovou, jaká jsem, a hlavně to zjistit a projevovat se tak, a to je právě o té autenticitě. Takže když se tě teď zeptám, co ti naopak tyto vztahy, tyto zkušenosti s těmi vztahy dali, tak je to právě asi to, že jsi dokázala vždycky najít tu svou vnitřní sílu, posunout se prostě dál. Jo, určitě. Já jsem do toho šla prostě naplno a hlavně jsem si uvědomila, že když nemám ty nefunkční vztahy, tak jsem svobodná. Jo. A přece já si dobrovolně vybírám, kam stoupím. Jo. To je asi o té odpovědnosti nějaké, která pak přijde, kde budu, kdy je potřeba odejít, pokud to není funkční, a prostě můžete vždy, je to vaše volba, je to vaše vlastní volba. A můžete zůstat laskaví a druhou osobu mít rádi, chápat, respektovat, ale ona by měla respektovat vás, a pokud je to nějaké zneužívání nebo neuznání vaší hodnoty a ceny, tak běžte jinam. A někdy je to přes ten klid toho svého vlastního světa a pak prostě může přijít i ten partner, který bude uznávat stejné hodnoty. Ty jsi říkala, Ariano, že vlastně tyto
všechny vztahy a obzvláště poslední mateřská před pár lety tě jakýmsi způsobem zavály do Peru. Tak pojďme se teď bavit o tom, jak taková cesta do Peru vypadá, co se na ní dělá, kolik to stojí a co ti vlastně přináší, protože ty jsi byla v Peru několikrát, je to tak? Ano. No, tak pojďme na to. Takže kolik taková cesta do Peru stojí a jak dlouho trvá? Tak ty cesty, které já jsem absolvovala, tak jsou zhruba na ty 3-4 týdny. Jo, cenově je to kolem těch 50-60 tisíc, ono záleží na tom, kam cestujete. Jo. V ceně už je letenka, pobyt, jo, veškerý prostě náklady, všechno, co potřebujete tam k životu. No, ale už jenom našetřit. Samozřejmě ty peníze jako byla výzva, ale ono je to zajímavé, že i když první cesta do Peru byla u mě, ta volba přišla v době, kdy já jsem opravdu neměla jako ty finance na to, ale jak jsem zmínila tu niternou potřebu, prostě fakt mi to ten život nabídl a tu možnost mi dal a byla jsem schopná na to našetřit. Jak taková cesta probíhá? Takže přiletíš do Peru a co se děje potom? Přiletíš do Limy, pak následuje další let do města, které je blíže k džungli. No, přesouváme se tam taxikama a zase do dalšího místa a tam můžete navštívit nádherné městečko s indiánskou tradicí a to už je jiný svět, jo, to už je opravdu jiný rytmus života. Ten život je tam jiný, pomalý, jsou tam krásné trhy, jo, je tam pohoda, ale není to o tom, že jako aby to někdo špatně chápal, jako nenechme se milít, ono, ty životní podmínky jsou tam tvrdý, jo, jen přístup k nim je odlišný, protože ti lidé uznávají prostě jiné hodnoty, nejsou to konzumenti a udržují přátelské vztahy a jsou velmi družní. No a právě ta lidská čistota, to je podle mě to krásný a ta lidská čistota těch lidí v džungli, indiánů, oni mají fakt jako čistý srdce a laskavost a jejich otevřenost nezná hranic a je to jiný svět. Z mého pohledu se tam setkává nějaká taková ta pradávná moudrost všech těch našich předků, která je uchovaná v indiánské kultuře, s bohatstvím toho srdce a s takovým pro mě láskyplným obětím přírody. No a tyhle dary na vás prostě působí a zanechají fakt jako věčnou stopu a proto já se tam ráda vracím. No a tím záměrem bylo poznat ten život indiánů, jo, poznat více, jak už jsem zmiňovala, sebe samou, najít svou nějakou, řekněme, duchovní podstatu, jak si jsem to tam podvědomě vnímala, že tam něco mi to o tom smyslu toho života opravdu může nabídnout. A dělo se to opravdu, že jsem jakýmsi způsobem, který se v tom životě děl automaticky dostávala do rovnováhy tu svoji duchovní podstatu, ale zároveň jsem se ukotvila v tom svým fyzickém těle, v té rovině fyzické. To tělo se uzdravovalo a ono to šlo ruku v ruce s nějakým uzdravováním těch mých vlastních myšlenek. A to, jak sebe samu vnímám, jak se vidím, jak se projevují skrze vlastně to myšlení. Jo. Ty jsi říkala, že jsi tam začala uzdravovat. Tak co bylo takovou hlavní náplní na tvé cestě? Tak určitě příroda, no, tak to džungle prostě úžasná, nádherná, barevná, pestrá, plná života, plná obrovských proměn toho života. Tam prostě vidíte, jak ten život tepe, jo, život i smrt. Je to tam všude a je to ta pestrost, ta opravdu to všechno, co ten život jako nabízí. No, jsou tam nádherný místa a poznáváte ty indiánské tradice a rituály. Já jsem absolvovala několik rituálů u různých šamanů a tam je třeba potřeba mít naprostý respekt a důvěru k ayahuasce. To je nápoj nebo ano, co to je? To je nápoj. Říká se Iliana smrti. Je to jedovaté? No, není, ale je důležité, je to opravdu uznaná jako medicína, jo, v Peru je to šperk a myslím si, že nejen tam. A je ale hodně důležité, s kým to pijete, s jakým svým vnitřním záměrem a s jakým šamanem pracujete. To jsou základní
podle mě pravidla. A já bych to nepila, je to pro mě posvátný nápoj a já bych to nepila za účelem jako jen tak, nějakého dobrodružství nebo nějakého zážitku. Mně nešlo o to, a nějakou zvědavost a to jako nehrálo absolutní roli, ale spousta lidí asi k tomu takhle může přistupovat. No a u mě to bylo v tom prvopočátku především ta otázka zdravotní a to, že se potom bude v tom životě odehrávat i tam mělo něco jiného, tak to jsem jako netušila. Takže ty si vypila určitou dávku tedy tohoto nápoje, této ayahuasky a co dál? Měla jsi nějakou reakci? Já třeba jsem slyšela, že mohou mít lidé halucinace, mohou zvracet, tak jak to bylo u tebe? To, co říkáš, je asi ještě, tak jak jsem se o tom zmínila, jakože opravdu je důležitý tvůj záměr a s kým do toho jdeš, jaký ten šaman je kvalitní, jaký on tam má záměr. Všechno to je velmi důležitý a je potřeba s tímhle se pro tuto zkušenost tvojí jít. A u mě to bylo tak, že jsem vypila malou nějakou vhodnou dávku, samozřejmě, kterou určuje ten šaman. Ten nástup byl poměrně rychlý, já nevím, 15 minut, 30 minut. A nastane nějaký stav toho rozšířeného vědomí. Co to je rozšířené vědomí? No, se to asi těžko bude popisovat, protože to je taková nepřenosná zkušenost a vždycky je jiná, ale když bych to měla nějak jako trošičku definovat, tak ono vás to povede tam, kam zrovna vy potřebujete. Jo? A pro mě ayahuasca učí vás a záleží na tom, jakou lekci života máte absolvovat, co pochopit, abyste se mohli z toho nějakého místa zase třeba hnout, z místa stagnace, nějakého, řekněme, mrtvého místa v té vaší energii. A ona vám dá vám život, jo? Pokud ji opravdu v hloubce srdce uctíváte, pak se vám nějakým způsobem, dá se říct, otevře a pustí vás dál, ale je to na ní, protože vy jako nerozhodujete. Ona je inteligence, která ví a spolupracuje. Můžete s ní komunikovat. Já jsem nebyla součástí jakoby toho fyzického těla, ale vnímala jsem, že je. Vnímala jsem, že vnímala jsem sebe jako energii, která nějakým způsobem přesahuje tělo. Vnímala jsem stav, kdy se ta energie vracela zpátky do těla, zhušťovala se do fyzického těla. A já jsem jí důvěřovala. Já jsem nic neovlivňovala, naprosto jsem se odevzdala a mělo to obrovský přesah pro mé vnímání, mé vlastní existence a dělo se to postupně. Tak co ti to dalo tady, to pití té ayahuasky? No, tak já opravdu to vnímám jako naprostou změnu pohledu na život i mýho života. A já jsem chtěla najít pravdu, jak jsem zmiňovala o mém životě. A ta ayahuasca, tyhle procesy opravdu urychlily ten další souběh událostí, protože ono se to potom promítá všechno do toho dalšího života. A nastartuje to určité věci, řekla bych, pro vaše další životní proměny a změny a tak. No a rozpohybovalo to ten život a já jsem nemohla přehlížet, že nežiju opravdu ten svůj vlastní jako život a potenciál a začala jsem nějakým způsobem konat tak podle toho, čemu věřím, jaká jsem a především, jak bych chtěla žít a opravdu jsem to začala dělat. Jo. Převzala jsem to, zase bych řekla, to kormidlo. A není to jako o tom, že přestanete dbát na ostatní nebo si plnit povinnosti, ale s ohledem na tu situaci, ve které jste a jak to v tom životě máte, tak se spíš naučíte říkat ne tomu, co prostě jako není vaše, co nechcete žít a to laskavé nemůže být taky někdy vaše jako jasné, jako ano. Jo. Ono jde o to, jak tu situaci uchopíte, jak k ní přistupujete v tom vašem životě a je to z mýho pohledu opravdu o tom, že to začnete proměňovat. Jo. A s ohledem samozřejmě na ostatní, ale nepopíráte sebe. Tak našla si tedy tu svou pravdu, kterou si hledala? Třeba i na otázku, kdo jsi, proč tu jsi? No, tak já jsem asi to postupně nějak začala nacházet více to pochopení skrze ten život
který se dal do pohybu. A tu mou pravdu, tu krásnou, dokonalou, opravdovou, ale taky tu stinnou stránku toho mého já, kterou jsem se vlastně učila opravdu vidět v tom všem a taky přijmout a respektovat a pracovat s ní, protože to je o všem, jo? Není jenom to hezký, ale jsou i věci, které v sobě vnímáme, že máme, všichni máme, že jo, svoje kousek temnoty. Tak, a s tím je, a opravdu to se na základě toho snažit ty věci přijmout, některé věci tak, jak jsou, jo, je to součást nás, některé věci můžeme na nich pracovat a snažit se třeba vstoupit do toho z té lepší verze svého já. No a v běžném životě je prostě taky pravda někdy drsná, nekompromisní, ale podle mě je vždycky osvobozující. Jo, když ji jako vnímáme. No a já jsem po příjezdu z Peru opravdu se vrátila s takovým jako otevřenějším zase ještě srdcem, i když asi otevřený celkem mám. A s odhodláním tu svou pravdu nacházet a objevovat a i za tu cenu určitých ztrát a nepohodlných změn, které jsou ale prostě někdy nezbytné pro to, abyste to byli skutečně vy. No. A já jsem se nad tím smyslem existence asi opravdu zaobírala už od dětství a zajímalo mě téma smrti a jestli existuje, co je za smrtí něco. A dnes to vnímám tak, že smrt neexistuje, že to je změna formy a energie, která je obohacena o zkušenosti, které jsme si sem přišli jakoby zažít, poznat a nějak poznat v zákonitostech života ten jejich smysl a proměnit je v nějakou hodnotu, kterou jako jedinou si neseme potom do toho kolektivního vědomí. Tak to vnímám vlastně smrt. Kolik rituálů tady s tou ayahuaskou si prošla při jedné cestě do Peru? Já myslím, že tak zhruba těch 10, 12. Podle naladění skupiny, no. Ono je to podle taky toho, kdo jak se sejde a je to naprosto dobrovolný. Je to naprosto dobrovolný. Jo. A to si u každého toho rituálu tedy pila tu ayahuasku? Jo, v podstatě ano. A dá se to teda fyzicky přežít? Ano, určitě, samozřejmě. Ale pokud jste s tím skutečným kvalitním šamanem, jo, je to prostě, já to znovu říkám a je to pro mě velmi důležité tohleto jako sdělit, jo, je to 50/50, potřebujete kvalitního šamana, jo, dobrýho šamana a ono není vždy asi jednoduchý se k němu dostat. A pak to spojení s rostlinou pak může být bezpečný, jo? Pak ano. A můžete se tomu procesu otevřít a také se tomu plně odevzdat. Ta důvěra vás samých je taky důležitá a je nezbytná, stejně jako ten šaman, který ten celý proces vlastně uchopí a to vaše propojení může započít v těch dvou splněných jako aspektech. Jo? Jinak jako to nejde. A co ti to dává? Proč se vracíš do Peru? No já jsem tam byla vlastně 4krát a je to jako kdybych objevovala nějaký ten potenciál svého života. Jo? A zajímavé je, že vlastně s tímhle do toho života i šlo i to, že jak si ho dokážu vnímat i u těch ostatních, jo? U lidí, se kterými přijdu do kontaktu a že to nějak jako vnímám. Ale asi jo, kdybych to měla říct, ano, je to nějaký potenciál svého života. Jako by začnete si uvědomovat, žít ten život jakoby jinak, ty věci nějakým způsobem měnit, jako kdyby odseknout z toho, co víte, že prostě není ta vaše cesta, nebo že chcete žít jinak, potřebujete žít jinak. Zároveň s ohleduplností vždycky jsem se snažila jednat s ohleduplností vůči všem. Jo? Nebylo to v ostrosti, nebylo to v nějaké agresivitě, nebo prostě beru to tak, že ten život mám, jaký mám, jsem za něho zodpovědná, mám ráda lidi, mám ráda i ty muže, se kterými jsem byla, já si toho jako dovedu vážit spoustu věcí a moc si vážím toho, že mám toho syna, jo, máme ho ve společné péči, ale prostě jsou věci, které opravdu vy za sebe v tom životě potřebujete nějak a najednou to vidíte a ten potenciál vašeho života je i v tom sebeuplatnění, v té seberealizaci a je to hlavně o té sebehodnotě, jinak ho nemůžete vlastně naplnit. Přinesly ti pobyty v Peru nějaké životní změny? Moc.
Naprostý změny v osobním životě, v práci a ono to šlo prostě ruku v ruce s tou mojí vlastní proměnou. A teď jsem třeba ve fázi, kdy jsem se rozhodla opustit tu roli zaměstnance a chystám se uplatňovat, řekněme, sebe samu po vlastní ose. No, vidím, kam mě to povede. Každopádně prohlubuju své znalosti a nějaké schopnosti vnitřní právě i odborně a metodicky pro tu terapeutickou práci. A čeká mě nový kurz pro akreditaci terapeuta, nějaké tanečně pohybové terapie. Já jsem začala potom, jak jsem víc, řekněme, začala radovat z toho života, tak jsem začala tančit a malovat a zpívat. Jo? Takže tady tuhletu kreativní část mého já rozvíjet a potom to uplatnit i pro druhé. No a právě bych to ráda propojila se svou pracovní činností, protože tanec je taky pro mě jedna z metod, kdy se můžete se sebou nějak více propojit a emočně se tím očistit. No a chystám se na coaching žen a oni jsou pro mě velmi důležitý a hodnotný pro naši společnost a jejich opravdu léčivou energii, tu ženskou energii je důležité vnímat. No ale nejdříve se potřebují fakt jako sami uzdravit a vyléčit se ze svých zranění, z těch určitých životních situací. No a pro tyhle ty situace já tady jsem a budu. Takže ty budeš koučovat ženy. Tak ano, je to tak. Budeme společně hledat cestu k jejich právě vnitřní svobodě a opravdu té autenticitě, tak jak ta životní cesta vedla mě, aby našli svou vlastní sílu, nebáli se dělat změny v životě, které nemusí být sice pohodlný, ale někdy jsou nekomfortní a náročný a já to vím, ale vždycky je možný najít východisko ze svízelné situace, udělat jeden krok a za ním se vám začne ukazovat další úsek té cesty a toho řešení. No a pak vidíte ten obzor a nabýváte odvahu a ženy jsou ve skutečnosti velmi silný, ale někdy vydrží příliš a mají tendenci třeba ustupovat, ale ve výsledku se nenechají zlomit. Já jsem se nedala, i když jsem tady zdaleka jako neřekla všechno, ale život miluju a vím, že on mě taky. No jenom asi je potřeba nacházet tu cestu srdce a žít to srdce a já mám dnes kolem sebe pěkný vztahy, mám krásný přátelé. Myslím si, že můžu říct, že s ex-manželem máme taky přátelský vztah a syna vychováváme odděleně, ale dokážeme se vždy dohodnout a vytvořit mu bezpečné dětství a mám pěkný partnerský vztah, takže jsem opravdu vděčná za to vše, že to tak nějak se podařilo najít to řešení, najít východiska a ten život vlastně proměňovat v tu hodnotu toho života, kterou určitě můžu říct, že z velké části uvidíme, co ten život samozřejmě, jak povede se dál, ale je to jiný. Jo? Je to jiný, ten život žiju za sebe. A ráda bych, aby ty ženy, které to takhle nemají, ale chtěli by to někde uvnitř, cítí tu niternou potřebu to změnit, tak aby tady mohla být jakýmkoliv způsobem pro ně v té hodnotě, kterou najdeme jako možnou a cennou pro ten jejich další posun. Mohou tě už teď klienti někde kontaktovat? Určitě už nějaké takové roviny s ženami vytvářím, takže jsem tu ráda pro tyhle situace a můžou mě kontaktovat prozatím klidně na mém osobním mailu, tam bychom potom to mohli rozvíjet dál v nějakou třeba telefonickou komunikaci, takže pokud by někdo chtěl se mnou kontaktovat, tak je to hudcova.iveta@centrum.cz. Ariano, co bys na závěr vzkázala posluchačům? No, tak já bych to klidně jako ještě možná trošičku rozdělila pro ty ženy, kterým se ráda věnují, ale samozřejmě i mužům, protože jsou velmi důležití a velmi hodnotní taky. Takže já bych asi ženám řekla
co je důležité a bylo a je a bude pro mě, aby se spojili s tou svojí intuicí a aby byli svobodné a sami sebou. Nezapomínali na to, že jsou krásné, že mají své dary a že nesou nádherné poselství lásky a moudrosti a že tím úkolem je tou láskou se stát pro sebe i pro to partnerství. A ať žijí tam, kde bude patřičně ta láska vidět a oni, aby byli vidět a aby mohli zářit. To bych jim moc přála. No a co vzkážeš mužům? Ráda bych jim vzkázala, že mají pro nás ženy nesmírnou hodnotu a že si také samozřejmě zaslouží být milováni a respektováni. Že já to vnímám tak, že mají taky svá zranění, které mnohdy maskují tou neochotou jít do hloubky svého srdce a často museli bojovat za nějaké cizí a nesmyslné cíle a byli třeba sražení, taky prožili odmítnutí, zranění, ale aby věděli a vzpomněli si, že jsou tady nějaké skutečné hodnoty, pro které sem přišli a že tady jsou opravdu ženy, které si budou vážit toho jejich otevřeného srdce a budou šťastní, že mají vedle sebe třeba i toho citlivého chlapa, vnímavého, aby se s ním mohli cítit otevřené, jo, a v té emoční rovině vlastně bezpečné a přijaté. A já myslím si, že tak obecně pro ty vztahy, jak individuálně, ať už jsou to muži nebo ženy, tak v tom vztahu je potřeba opravdu, aby jsme byli autentičtí, každý z nás, aby jsme byli sví a vlastně v tom vztahu i sami za sebe svobodní a žili tu pravdu svýho srdce. Milí posluchači, jste spojeni se svou intuicí? Cítíte se svobodní? Jste sami sebou? Jste autentičtí? Jste vnímaví a citliví jak k sobě, tak k partnerovi? Tak nad tím se můžete právě teď zamyslet. Pokud se vám tato epizoda líbila, můžete dát like, můžete psát do komentářů nebo sdílet dál. Můžete si tento podcast dát do odběru na Spotify, Apple Podcast nebo YouTube a taky můžete sledovat stránky podcastu na Facebooku nebo Instagramu. Ariano, děkuji ti za tvůj čas a za moc příjemný rozhovor. Ahoj. Já moc děkuji, že jsem tady mohla být. Ahoj.